hrálo se nám skvěle. Všem kapelám, s kterýma jsem dneska hrál, a s Váťovi určitě taky, já myslím, že to bylo super. Lidi skvělí, podívej, tady třeba ještě Král, který prochází. Já jsem chtěl hrozně pozdravit všechny, co tady byli na tom Valníku, protože nám dáváte neskutečnou energii. Jste úplně fantastický a to je úplně prostě srdíčko. A obzvlášť děkuju Elišce, protože takovýhle dárek dostal po koncertě, po takové energii. Tohle je několik hodin práce. Moc děkuju a díky vám všem. Přijďte zase. Čau.